že když jsme kótovali a vytvářeli kótu, takže tam jsou nějaké kótovací čáry a že tam jsou nějaké vynášecí čáry. Vynášecí čáry jsou tyhle, že? A kótovací čáry, to je toto. A pozor, jestliže chci nasimulovat to, že text nebude ve výchozí pozici, tak musím chytnout ten úzel od toho textu. Jo, takže na něho najedu, on zčervená, ťuknu do něj, on zrudne a teď si všimněte, že když ten text nebude ve výchozí pozici, takže se hýbe i ta kótovací čára. Tolerance se nejčastěji používají ve vlastnostech v režimu přepisu kóty. A tady se můžeme podívat v rozbalovací části skupiny poznámka, že opravdu ten náš kótovací styl je aktuální, byť když to tu rozbalíme, jsou tam i ty další. K čemu se používá měřítko kód na kartě přizpůsobit? A k čemu se používá faktor měřítka, nebo měřítko jednotek, na kartě primární jednotky? Tak, pojďme se teďka podívat na ten slibovaný režim přepisu kóty. Já ho ukážu třeba tady na tom prvním objektu. Budeme k němu potřebovat okno vlastnosti. Jak teda kótovací styl z tohoto výkresu, nazveme jej zdrojový, dostaneme do tohoto výkresu, nazvěme jej cílový. Tak, pojďme se podívat na ukázku, co jsou to výkresové prostory. Já vlastně tím podřídkem si signalizuju, toto budou hladiny, které nebudu používat v modelovém prostoru a budu je právě používat v těch výkresových prostorech. No a když přijdu třeba na ten výkresový prostor A0, tak tady, protože jsem si tu vložil více oken výřezu, tak třeba jedno může mít měřítko 1:50, druhé může mít 1:100,